Začnu hned tím, co mě na vaší knize Rudý Zeman zajímalo jako první. A to, jakým objektem pro vás jako pro spisovatele, autora, vůbec Miloš Zeman byl? Jak byl uchopitelný? No, Miloš Zeman je těžce uchopitelný člověk, jak v politice, tak i v osobním životě. A on je těžko uchopitelný i jako hrdina nebo antihrdina nějaké publikace. Jeho spolupracovníci říkají, že je mnohovrstevnatá osobnost, což jsem pochopil, že v tomhle tom se jim dá věřit a mají pravdu, protože i pro mě to byla mnohovrstevnatá osobnost, protože často se mi stávalo, že některé jeho výroky, který pronesl třeba před 20 lety, tak když jsem si to analyzoval a dával do nějakých současných souvislostí, tak jsem zjistil, že už neplatí, nebo že na ně změnil názor. A teď ta změna toho názoru a nebo vůbec postojů a vůbec všeho možného vám v tom dělá hrozný bordel, vlastně guláš. Že vlastně, abyste ho pochopil, tak musíte vždycky pochopit, proč a jak ty názory měnil a z jakého to bylo důvodu. On samozřejmě vždycky, on je hrozný pragmatik, jeho politika je založená na tvrdém pragmatismu, to znamená, že on když se domluví, že s někým, že mu pomůže, dopomůže k nějakému volebnímu vítězství, tak popře vlastně kdykoliv sám sebe a to jsem vlastně často jakoby při tom zpracování těch, toho pohledu na něj, tak jsem na to vždycky narazil. Váš styl, kterým píšete své knihy, někteří nazývají novinářskou beletrií, že se tam opravdu mísí oba dva tyhle žánry. V čem vám tenhle ten styl nejvíc vyhovuje autorsky? No, je to hrozně těžký, protože vlastně já si tady nemůžu vymýšlet, protože pořád píšu literaturu faktů, protože vycházím z toho, že ty reportáže, vlastně ta knížka je jako jedna obrovská reportáž, jako kdyby vyšla prostě v nějakém časopise. Pořád se snažím dodržovat ty základní principy žurnalistiky, to znamená práce se zdrojema a s informacemi, tak aby byly ověřitelné nebo minimálně tak a popsaný v té knížce, aby lidi věděli, že tohle to není třeba úplně 100% prokázaná informace, ale je to věc, kterou jsem se já při novinářské práci na té cestě poznání za Zemanem, jak si snažil zachytit jako příběh. A vlastně je to jedna z těch těžších forem, jak pak zpracovat tuto látku a popsat ji tak, aby to bylo zároveň čtivé. Protože když napíšete jenom jednoduchou literaturu faktů, ona to taky samozřejmě není úplně tak jednoduchý, ale taky zahltíte až tak příliš moc datama a jménama a různýma zápletkama tisícovky událostí, které se v nějakých 20-30 letech popisované události stalo, tak hrozně znepřehledníte tomu čtenáři život v podstatě při tom čtení. A to je pro mě úplně jedna z nejtěžších disciplín, vlastně umět uchopit tu látku tak a začít ji vyprávět lidem tak, aby to učetli. A já si vždycky, a to prozradím své know-how, vlastně takový, jako já si vždycky řeknu, že si sednu k tomu počítači a představím si, jako když to vyprávím kamarádům v restauraci v hospodě. Neříkám si, že bych dělal hospodské dílo, ale nějakou normální mluvou vím vysvětlit hrozně složitý jevy a zákulisní akce, které jsou v té politice a podsvětí jako běžný, ale tak nějak, aby to bylo pochopitelný zároveň a to je vždycky hrozně složitý, protože zase musíte držet ten princip toho, že tam nesmíte uskočit tomu, že popisujete uměleckou licencí něco, co tak vůbec nebylo. Že přece není to beletrie, je to tak nějak. Je to pořád na půl. Ano. Jsem takový možná průkopník něčeho, co tady dělá málo kdo. No. Pojďme teď k tomu, co naše čtenáře diváky zajímá asi nejvíce. Jestli už máte látku na další knihu. Nemusíte prozrazovat, co to bude, ale jestli už máte nějakou představu. Tak já hrozně nerad říkám něco úplně dopředu, ale co můžu připustit je jedna věc. Já jsem měl před koncem loňského roku, tak jsem měl akci besedu v pražském Rock Café a protože tam bylo hodně lidí, asi 140 nebo kolik, tak jsem si to udělal takový jako nějakou referendum o tom, co by lidi zajímalo, jaké téma na příště. A protože jsem vlastně před loni vydal knížku Bos Babiš, loni vlastně jsem vydal Rudého Zemana, tak mi tak jako jsem zapřemýšlel, jestli to třeba neuzavřít tu trilogii, pomyslnou politickou trilogii Václavem Klausem. Takže zkouším jako přemýšlet o tomhletom tématu. A myslím, že v rámci toho referenda takzvaného na té besedě, tak lidi proto zvedli v hojném počtu ruce, že by je to zajímalo.
Ale když jsem jim dal ještě na výběr, jestli by se jim třeba nelíbilo jakoby zpracovat ještě jednu část té politické éry nedávné, která se tady potýkali, tak je to éra takzvaných modrých kmotrů, jak já říkám. Mm-hmm. A to jsou vlastně takový ty lobbysti v zákulisí, kteří ovlivňovali pravicové vlády Mirka Topolánka a Petra Nečase. A říkal jsem kmotři, protože ODS má modrou. Má modrou, tak proto jako modří kmotři. A musím říct, že ten Klaus vyhrál jen tak, jakoby, jen tak, protože lidi zajímalo i tohle. A já jsem najednou jakoby pojal myšlenku, a respektive to tam možná i někdo řekl, jestli by to nešlo spojit. Takže o modrých kmotrech a o Václavu Klausovi je vlastně docela si blízký. Takže ze dvou těžkých témat jste si udělal jedno úplně mega těžké. No, a já se toho trošku bojím a nechci slibovat, že to tak nakonec bude. Já si dávám teď 2 měsíce nějakého tvůrčího bádání, jestli to vůbec propojde a jakým stylem, abych zase to uměl lidem převyprávět tak, aby to bylo čtivé. Takže zkusím nemožné a možná se tady setkáme za rok, za dva a budeme se tady bavit o nějakým zajímavým projektu. Já doufám, že vám to vyjde, budu moc držet palce a už teď se těším na další setkání a přeji knize samozřejmě spoustu neúplně spokojených čtenářů s tím, co se dočtou, ale rozhodně poučenějších čtenářů. Děkuju vám, mějte se. Pokud se vám video líbilo, klikněte na logo a dejte odebírat a další videa od nás naleznete tady. Jo, tady.